Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc se pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci na prémiový Battle Pass a 10% pointsback akci v podobě Huawei Points po celou dobu akce. Vyzvedněte si slevový kupon na pas v hodnotě 1,8 eura při nákupu Battle Passu a jako bonus si mezi 11. až 20. únorem můžete vyzvednout 20% pointsback akci na první nákup. V popisu videa naleznete odkaz, kde si můžete sami přečíst vše potřebné. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme.
už vidím dál. Thank you.
Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.